To není moc hygienický, když to ujídáte přímo z těch várnic. Klid, já vím, co dělám. Ale mně se to nelíbí, je to nechutný. Prosím tě, šahám na to jídlo při přípravě, tak přece nevadí, když to teď ochutnám. Mně to teda trošku vadí. A kdyby vás viděli lidi, tak jim to bude vadit taky. Mohla bys přestat prudit a přinést prostě další chleba? Ne, nepřestanu prudit. Chovejte se tak, jak máte. Jestli chceš, můžeš na to tady být taky sama. Lusknutím prstu jsem pryč. Než abyste tady slintal do jídla, co budete pak ostatním rozdávat. Bude fakt asi lepší, když odejdete. Jsi pěkně drzá. Dobrý, nazdar. Dobrý. Dám si vejce. Jasně. Jednou míchaný vejce. Tak, tady to máte. Chcete k tomu i chleba? Co to je? Míchanice, to jste chtěl? Jenže já jsem chtěl dospělou porci a vy mi dáváte nějakou dětskou? Je to úplně normální dospělácká porce, přesně podle normy. Vždycky dostáváme větší porci. Chápu. Chceš zneužít situace, že jsem tady novej a trochu si přilepšit. Ale já nejsem blbej. Vezmi si to nebo nech být. Ono bude lepší, pane Tumo, když odejdete vy. Jako proč? Protože taková pomoc, kterou nám tady nabízíte, je nám úplně k ničemu. Akorát nám zničíte pověst. Tak ty si nejspíš myslíš, že to tady zvládneš sama. No? Tak se předveď. Co to bylo za blba? Svoboda si myslel, že je to nějaký jeho kamarád. Ani na kamarády nemá dobrý vkus. Co to bude? No míchaný vajíčka, ale dospělou porci.